Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se společně podíváme na to, jak si vyzkoušet nový model od Google Gemini 2.0. Tak se na to pojďme podívat. Takže nejdříve jdeme do AI Studia Google.com. V současné chvíli, protože je to všechno experimentální, tak je to zdarma. Ve chvíli, kdy jsme tady v tom Google Studiu, ještě si ho trošku přiblížíme, tak tady, když jdeme na Create Prompt, tak si můžeme vybrat z těch modelů, které nabízejí. Nás nezajímají modely Gemini 1.5, protože ty jsou spoplatněny, nás zajímá tady preview a v preview máme Gemini 2.0 Flash Experimental, což je zatím uvolněný Gemini 2.0 Flash model, je multimodální, máme tady napsáno, co všechno umí, k čemu je dobrý. Potom tady máme jeho verzi, která má větší kontextové okno, to znamená, tady to má až 2 miliony tokenů, ten základní má 1 milion tokenů. Následně tady máme Thinking Experimental, což je reakce Google na O1 od OpenAI, to znamená na model, který by se měl snažit přemýšlet. Jak vidíme, to přemýšlení je určitě náročné, nebo přinejmenším v současné chvíli ten počet tokenů, který vezme do kontextu, je jenom 32 000. No a potom tady máme v tichosti uvolněný model LearnLM 1.5 Pro, který je vlastně založený na Gemini 1.5 Pro. A myšlenka LearnLM je o tom, že má spolupracovat se studenty. To znamená, vy mu řeknete, dáte mu nějaký systémový prompt, podobně jak jsme zvyklí s ChatGPT, tak tady můžeme vlastně dát ten systémový prompt, ty instrukce, takže mu můžeme říct si excelentní tutor a budeš se starat o naše studenty, budeš odpovídat tímto stylem a tak dále. To znamená podobně, jako můžeme nastavit systémové instrukce nebo custom instruction v ChatGPT, tak to můžeme nastavit i tady. Tak první věc, kterou vyzkoušíme, když si dáme tady Gemini Flash Experimental, tak já, jak dělám tady na svém kanále videa o mind biases, tak teď vlastně nejnovější video, které mám připravené, když se podíváme tady do zpráva videí, zvětšíme si to, tak je hacking mysli, co je to source confusion, takže si ten source confusion vyzkoušíme si jednu věc, kterou ChatGPT neumí, a sice zpracování videa, které je možné v Gemini 2.0 nebo i Gemini 1.5 právě díky ohromnému množství tokenů. Takže první věc, kterou uděláme, je, že si z Google disku zvolíme něco, co jsme tam nahráli, tak já tady vyberu video Mind Bias Source Confusion, vložím to tam a teď si z našeho kanálu skopírujeme, jak to vypadá, a pojďme si skopírovat takhle časovou osu, dáme kopírovat a samozřejmě je potřeba vlastně komunikovat anglicky, tak pojďme popsat, co po něm chceme. Here is example of timeline for this video. Can you please check it if it's correct? For this video, provide it below. Tak, uděláme si to editoru. A nebo víte co, nejdříve si vyzkoušíme. Už tady mám připravený prompt, takže mu řekneme this is example of timeline I created for different video. Can you create one for attached video following example above? Can you create one
Perfektní, tak pojďme na to. Vidíme, že to video, které má nějaké 3-4 minuty, tak zabírá asi 60 000 tokenů. No a my teď prostě stiskneme run a uvidíme, co Gemini udělá. Tady nám běží časovač. Já teď na chvíli zastavím, tak aby jsme nečekali společně a jakmile to doběhne, tak se na to podíváme. Tak už nám to doběhlo a vidíme, že za 20 vteřin Gemini Flash zvládl vygenerovat timeline, what is source confusion example a tak dále. Teď bychom mohli říct can you follow exactly provided example for timeline. In case of wording a uvidíme, jak si s tím poradí. To znamená, chceme, aby nám napsal what is it example origins attention. Tak uvidíme. Nicméně vidíme, že za 20 vteřin nám vygeneroval časovou osu tady toho 3minutového videa. Což v současné chvíli například ChatGPT nezvládne, nebo alespoň to nezvládne aplikace, kterou poskytuje OpenAI. Tak uvidíme, co teď. Už nám to běží nějakých 30 vteřin. Tak a tady vidíme, že za nějakých 48 vteřin nám úplně přesně udělal to stejné. A když se podíváme, tak 42, 1.17, 1.56, 2.34, to všechno sedí, ale změnil nám i ta slova. Takže vidíme, co vlastně dovede ten nový model Flash. Teď se podíváme ještě na Flash Thinking, který by měl... Tak a uděláme si... Mažeme si tady toto, dáme si Create Prompt, začneme nový, dáme Flash Thinking, zeptáme se how many R's are inside word strawberry. A uvidíme, jak si s tím poradí. On by měl vypsat i proces. Tak a tady nám tak a tady my vidíme, že udělal chybu, protože jsou tam 3. Nicméně je to stále experimentální, pojďme to zkusit ještě jednou s tím, že upravíme to slovo a dáme ho takhle do uvozovek a dáme tam otazník a uvidíme. A uvidíme, jak si poradí s tím, takže mu dáme stejnou otázku ještě jednou, nicméně lépe formátovanou, což často pomůže těm modelům. A vidíme, že zopakoval úplně stejnou chybu. Když jsem to zkoušel předtím, tak úplně bez problému zvládl najít 3 R. Takže vidíme, že zatím to stále ještě není úplně dokonalé, nicméně ta myšlenka jakou to dělá. Tak pojďme, zkusíme ještě jednou. How many are inside or strawberry. A zkusíme tam dát take a deep breath and count how many R's are inside our strawberry. Zkusíme ještě takto. Uvidíme, co to vyprodukuje teď a potom si ukážeme,
real-time streaming API, což za mě tak a vypadá to, že stále trvá na tom, že jsou tam pouze 2. Dobře, měl tedy být a pojďme si vyzkoušet ještě streaming API. Tak, smažeme předchozí pokusy, můžete to samozřejmě zdarma také vyzkoušet. A teď se tedy ještě podíváme na real-time streaming API a uvidíme, co zvládne provést tady. A úžasná věc je, že my můžeme sdílet naši obrazovku, takže dejme tomu, že si otevřeme tady nějaký text. Tak, otevřeme tady text spacing effect a dáme screen a budeme sdílet tady. A budeme sdílet tady spacing effect, takže vidíme, že to sdílíme. Hello Gemini, can you hear me? Ahoj. Jen jako s čím ti můžu pomoct? Hello Gemini, can you hear me? Ano, slyším tě. To pro tebe můžu udělat? Can you speak in English? Yes, I can speak English. How can I help you today? Okay, perfect. That's much better. So I selected part of the text. Can you see it and can you read it for me? Okay, perfect. That's much better. So I see you selected part of the text. Can you see it and can you read it for me? And can you read the selected text? Okay, I can read that. The selected text is Skratky Misley County G to spacing effect. Okay, I selected another part of the text. Can you translate it and read it inside English? Okay, I see you have selected another part of the text. I can certainly translate it and read it in English for you. The selected text is Spacing effect neboli efekt rozložení je kognitivní jev, které popisuje, že si informace lépe zapamatujeme. Can you say it in English? Sure, I can read the selected text in English. Here it is. Spacing effect, or the spacing effect, is a cognitive phenomenon that describes how information is better remembered and retained if learning takes place over time, rather than if all Thanks the a learning lot. is... This is more than enough. You helped me a lot. You're welcome. Is there anything else I can assist you with today? Tak, takže jsme viděli, jakým způsobem můžeme využít Gemini Streaming API, to znamená, můžeme sdílet obrazovku, mohli bychom mu tam ukázat kód, nebo bychom mohli spustit nějaký program a ukázat mu něco v programu a potom se ptát, jak můžeme udělat to nebo ono. Samozřejmě je to teprve v začátku, nicméně za mě ty možnosti jsou úžasné. Je to něco jako mít parťáka vedle sebe, velmi chytrého parťáka, kterého se můžete zeptat, jak udělat to nebo tamhleto. A samozřejmě stejně tak je možné sdílet video, takže kdybychom ho měli na telefonu, tak můžeme třeba namířit na lístek, kde je uvedeno, jakým způsobem prát nějaké oblečení, potom namířit na pračku, zeptat se, jak ji máme nastavit a podobně. Ale jak jsme viděli, ještě to není úplně dokonalé, nicméně ty možnosti, pokud se to rozvine, budou opravdu úžasné a může nám to velmi, velmi pomoci. Takže tak, pevně doufám, že se vás inspiroval si to vyzkoušet také, protože to lze zdarma a teď už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát co nejkrásnější den a budu se na vás těšit zase příště. Tak zatím.